A vítám vás na streamu o počítačích. Stejně jako vždycky, to bude probíhat tak, že tady mám nějaký novinky napravo, o kterých vám povím. A především budu odpovídat na vaše dotazy, takže jestli máte nějaký dotazy, tak je prosím začněte psát do chatu. A já tak nějak budu přeskakovat mezi jedním a mezi druhým. Jinak tady vidíte, že jsem dal fotku toho počítače, což tuhle tu fotku vy jste ještě ani nikde neviděli. Na Facebooku jsem dával, ačka, já vám to schválně zkusím ukázat. Na Facebooku, tam jsem dával dvě trošku jiné fotky. Takže tadyhle, to je ten počítač, který jsem teďko stavěl a natáčel. Když tak vykřičník březen 2018 v chatu. A tak tohle jsou dvě fotky, které jsou na Facebooku, tam ta jedna s bočnicí, druhá s bočnicí a v úplný tmě a se zapnutým podsvícením. A právě teď jsem dal ještě jednu novou fotku na 9gag, tak pokud by vás to zajímalo, tak takhle dám odkaz do chatu. A v zásadě, a budu rád, když ten si takovýhle upvoutování, ale nejspíš proto musíte být přihlášený, takže jak chcete. Jenom prostě kdybyste chtěli vidět tu fotku, která momentálně ještě nikde jinde není, takže tak tam se na ní můžete podívat. A proč to dělám? Já bych řekl, že to je taková aspoň miniaturní propagace. Tady jen vidíte, že na té fotce jsem dal odkaz na YouTubeový kanál, neboli je tam šance, že nějaký celkem náhodný lidi se na ten YouTubeový kanál budou koukat. A je zajímavý, že vím, že mám i nějaký diváky, který nejsou Češi, tak samozřejmě, že na 9gagu tam budou, to bude hodně mezinárodní. Tak, teďka můžu dát pryč. Poprosím vás dotazy do chatu a já tady začnu tohleto procházet. Takže, Nvidia někdy před zhruba dvěma týdnama měla svoji konferenci GTC a tam představila nějaký novinky. V zásadě jediná novinka od Nvidia byla grafická karta Quadro GV100, což je právě grafická karta, která vychází, která staví na architektuře Volta, zhruba odpovídá Tesla V100 a nese 32 GB HBM2 paměti a má na sobě 4 DisplayPorty například. Je to nejvýkonnější profesionální grafická karta v současnosti, jinak kdyby vás to zajímalo, tak na tu 3D grafiku tadyhle se. Její cena je úplně absurdní, nepamatuju se z hlavy, ale fakt to asi bude něco kolem 200 tisíc, jakože hrozně moc. Tak, to je asi všechno k tomu. Dále, tohle to přímo nepublikovala Nvidia, ale já teďko nevím, jestli Hynix, nebo Micron, nebo někdo takovej, no prostě jeden z těch dvou velkých výrobců pamětí, tak tam měl stánek a informovali o tom, že masová výroba, tam to vidíte napsaný, masová výroba GDDR6 pamětí, který nejspíš budou, nebo téměř jistě budou použitý v příští generaci grafických karet, se rozjede kolem června. To znamená, že se dá očekávat, že tak nějak kolem toho června by mohly začít vycházet nové grafické karty od Nvidia, předpokládejme, že hlavně GeForce, to nás vás asi zajímá nejvíc. Přestože jakoby to vypadá, že když to v červnu rozjede výroba, že v červnu by to ještě nemuselo být, tak bych chtěl připomenout, že s GDDR5X paměťma, který se začaly vyrábět před dvěma lety, tak tam to bylo velmi podobné, jakože začalo se spekulovat, že něco takového bude existovat. Potom najednou se řeklo, jo, bude to dostupný od května a hned v květnu s tím vyšly GTX 1080, která měla GDDR5X paměti, neboli klidně je možný, že ty grafické karty začnou vycházet už v červnu, jún pro Slováky. Ale samozřejmě, že je i možný, že to bude měsíc tam, to uvidíme. Tak už se konečně takhle trošičku konkrétněji se rýsujou ty termíny, kdyby co mohlo vycházet. Další informace je, že teďko to zase vypadá, že další generace grafických karet GeForce nebude, dejme tomu, 2080, takže teďko je GTX 1080, tak protože předtím bylo GTX 980, tak byly v zásadě dvě možnosti, jak se bude další generace jmenovat. Buď bude pořadí 9, 10, 11, to dává smysl,
A nebo to bude tak, aby to vypadalo marketingově hezčej, to znamená, buď tam bude 9, nebo 1-0, nebo 2-0. A doposud jsem si říkal, že právě to marketingově hezčí číslo vypadá pravděpodobně, že by to bylo 2080, ale teď začíná proslýchat o tom, že to spíš vypadá na 1180. Tak uvidíme. Jinak GDDR 6 paměti budou o zhruba 20% dražší než GDDR 5 paměti, mimochodem už ty samotný zdražily asi o nějakých 20%, neboli grafické karty postupně budou dražší a dražší, jak říkám, jako počítejte s tím, že další generace grafických karet bude dražší. Teďko je obecně nedostatek na trhu, neboli ten nejlepší příležitost pro výrobce, kdy můžou zdražovat. Další věc je, že ty GDDR6 paměti se budou vyrábět až v 2GB čipech, což je zdvojnásobení proti současnému stavu, kdy jsou maximálně 1GB, neboli pomocí 8 čipů můžete dosáhnout 16GB, to je případ například té GTX 1070, 1080, tak ty mají 8 čipů, 8GB, neboli pokud to bude takováhle grafická karta s 256-bitovou sběrnicí, tak tam bude možný osadit až 16GB paměti. Nevím, jestli to bude takhle využitý, řekl bych, že klidně uherné, ale uvidíme. Je třeba možný, že nějaká 1170 bude mít 8GB paměti a 1180 bude mít třeba 16GB paměti. To je možný a určitě předpokládám, že tyhle ty dvojnásobné kapacity budou využitý u profesionálních grafických karet Quadro. Jinak, co se 12 čipů týká, to by bylo až 24GB, což by bylo například, kdyby byl nějaký Titan, to zase záleží, jak se bude jmenovat ta další generace. Teďko to zase vypadá, že nejpravděpodobnější u té herní generace je Turing. Takže kdyby to byl například nějaký Titan T, který by měl taky, kolik to je, 384-bitovou sběrnici, tak tam by mohlo být až 24GB operační paměti. Uvidíme. A další informace je, že budou mít vyšší frekvenci, to znamená zhruba o třetinu vyšší paměťovou propustnost. Tak, hrozně moc jsem toho řekl. Já vám všem děkuju za follow. A teď se tady začnu pročítat chat, neboli pište a já se na vás dostanu. Takže. Díky za host. Dobrý večer, ahoj, nazdar, ahoj všem. Ahoj, už se ví něco o nový řadě grafických kart od NVIDIA, cena, výkon, uvedení na trh, díky. Právě jsem o tom mluvil. Mám dotaz, používal jsi někdy internal USB hub od NZXT? Teďko ho mám zrovna objednaný na jeden počítač. Neboli ještě jsem ho nepoužíval, ale už je objednaný. No. Máš tam app, díky moc krát. Jo, se bude to na to. Refreshneme. No jo. Díky moc krát. Tak. Ahoj, chtěl jsem se zeptat, co děláš s nevyužitýma vzduchovýma chladiči ze všech grafických karet, na který stává monoblok, kolik už jich máš. Nevím, kolik jich mám a dávám je do kumbálu a tam jsou pro případ, že by se to reklamoval. Mimochodem, mám pocit, že i tenhle ten dotaz jsem viděl teďko u komentářů toho nového videa. Tohodle toho videa, ne, počkat, to není ono. Vykřičník. Březen 2018, tohohle toho videa, tak oboje dvoje tam bylo a na oboje jsem odpovídal v komentářích. Dáváš nějaké sestavy i například na PC Part Picker do galerie hotových buildů? Ne. Asi tak jednou za dva roky dám takhle právě nějakou fotku na 9GAG, respektive tohle je plně třetí fotka, co jsem tam kdy dal. A kdy budeš streamovat Factorio? Prosím tě, zrovna dneska jsem si připravil, protože jak jsem přinstaloval počítač, tak od té doby jsem nestreamoval Factorio. Tak zrovna dneska jsem připravoval scénu zase na Factorio, v tom přinstalovaném OBSu. A ještě navíc jsem se bavil s poskytovatelem internetu, protože jsem potřeboval otevřít, respektive přesměrovat nějaký port v routeru na můj počítač. Abych byl schopný hostovat multiplayer server, neboli teoreticky po tomhle streamu o počítačích můžu zkusit pustit nějakou hru Factoria a vyzkoušíme, jestli se tam můžete připojit nebo ne. Jak to vypadá s videem o prodeji komponent? Budeš ještě streamovat stavbu počítače, dost mě to baví koukat na to, díky za info.
streamování stavby počítače určitě někdy bude. Zatím nemám nic konkrétního naplánovaného. Jak to vypadá s videem o prodeji komponent? Teďko zrovna má kameru pušenou bratra, domlouval jsem se s ním, že mi vrátí buď dneska večer, nebo během zítřka. Takže já si myslím, že nejpozději v úterý to video bude. Jako teďko je to priorita. Tamto ten počítač, na kterém jsem pracoval delší dobu, tak ten už jsem předal, nebo a i jsem pokročil se stříháním toho videa, že jo, to ten první díl, ten je hotovej. Takže teďko se můžu věnovat těm ostatním věcem. 1185 Ti. Nejstrašnější strašný název, moc složitý číslo. Tak ta pětka by tam nejspíš nebyla, nejspíš by to bylo 1180 Ti například. Ale to uvidíme, ale všechny tyhle ty věci jsou dílem marketingu a je možný, že to bude nakonec úplně jinak. Jako to, že teďko někdo něco předpokládá, to nic neznamená. Ahoj, je mi to fakt blbý, ale nerozumím ti ani jedno slovo. Nevím, se Čech? Kolko má stát postavený herní počítač? Kolko by mě stálo postavit herní počítač? Tak, tady se můžeš podívat na xcomputers.eu. A tady se můžeš podívat, tohle to je nejlevnější herní počítač, takže základní herní počítač a můžeš si naklikat všecko možný. Zhruba nejlevnější, když tam všecko dáme pryč, je tohleto. S tím, že já bych ti doporučil dát tam ten fraktál, to je kvalitní masivně odlučená skříň, čtyřjádrový procesor stačí, doporučil bych na hry 1060, 8 GB, když tam nic jiného nebudeš dělat, tak to stačí, ale 16 GB je lepší. SSDčko záleží na tvý potřebě, vypalovačka pro řadu lidí není potřeba, ale bych tam vydousil. Něco takovýhle je celkem rozumný počítač. Záleží samozřejmě na tvých potřebách, jako počítače od 20 000 do 300 000 je všecko možný. Tam, když si přepneš zase naopak na nejvýkonnější herní počítač, tak to je s vodním okruhem na míru. Čekat, já tady někde mám takovou složku. Tady. Asi to nebude úplně, asi to nevidíte úplně celý. Neuvidíte tam spodek, ale takhle ti ukážu nějaký fotky. Tohle je ještě starý, tohle je původní počítač, co jsem dělal první, tak ten třeba ještě nemá tyhle ty kabely vyvázaný. Nebo je tak, to jsou ten nejvýkonnější počítač, to je takováhle kategorie. No a tohle je teď ten nejnovější počítač z té kategorie, nejvýkonnější herní počítač. 16-jádrový procesor, 2 Titani XP, to je nejvýkonnější počítač na hry v současnosti, co je možný postavit. To není ono. Tohle je teď ten nejnovější počítač, co jsem stavěl, ten jsem předával tenhle ten týden. To též s bočnicí. Jo, tam to je jiný, tohle to byl upgrade pro zákazníka, který měl svůj vlastní skříň. A to je už zase ten první počítač zpátky. Neboli ceny jsou, záleží na tom, kolik máš peněz a tolik tě to bude stát. Asi si pleteš stream, nevím. Večer vás očeká, tohle je nějaký vtip. Prosím, moc se nebavte v chatu, když je ten stream o počítačích. Jo, tenhle se to, takže je, především já interaguji s chatem. Tak, hleďte se, schválně. Teďko vím, že tenhle přestávám a zase provedu nějaký další novinky. Takže, mluví se o tom, že bude nějaký, řekněme, refresh generace 500 u Radeonu. Což se bavíme o současných Radeonech 570, 580, to, co je pod tím, je podle mého názoru moc slabý a nad tím už nic neexistuje. No, neboli je to všecko grafické karty ve třídě kolem GTX 1060 a prej tato nová generace, která by měla mít X-ko na konci, bude mít zhruba 5% výkonu navíc, neboli je to úplně o ničem. Jako, když si grafickou kartu přetaktujete, tak 5% navíc do výkonu dostanete, neboli a prej to má být kolem poloviny tohoto roku. Neboli jediný, v čem by to mohlo být zajímavý, je, že by toho dokázali vyrábět tolik, že to pokryje poptávku a bude to k dispozici na trhu za ty relativně nízké ceny. Já teďko nevím, na jakých cenách to začínalo, ale myslím si, že nějakých třeba 6 až 8 tisíc by mohly být. Tak to by bylo zajímavý, jinak je to úplně nezajímavý, protože tenhle ten výkon je na trhu už dávno. Mimochodem, Řada Radeonu, tyhle ty 580 zhruba vychází z Radeonu 290X, který vyšel už před mnoha lety. Neboli kdo takový výkon chtěl, tak ten už ho dávno má. Právě no, to je to, co jsem říkal. To je přesně on. No a právě, že to vypadá, že Radeon
kolem poloviny roku bude vydávat něco takového, co má výkon, který už samotný AMDčko má na trhu několik let, zatímco Nvidia by mohla vydat něco, čemu můžeme teď říkat GTX 1180, která by mohla mít výkon kolem GTX 1080 Ti. Takže jestli skutečně AMDčko nevydá nic jiného, tak pořád na tom bude zoufal. Dále se objevilo v zásadě tadyhle z té informace 8-jádro Coffee Lake, o kterém se spekuluje taky už dlouho, tak jediný, co jsem teď zahlíd na internetu, je, že někdo vynesl název i7-9700K, což je totální spekulace. Jako tohle je tak velká spekulace, že jsem to ani neudělal černou barvou. A tohle to by naznačovalo, ta devítka, že by to mohla být nová generace. Což nevím. Teoreticky by to mohlo být vyráběný nějakým novým výrobním procesem. Teďko, abych nekecal, myslím si, že Intel teďko vyrábí své procesory 14-nanometrovým procesem. A přemýšlím, jestli 12-nanometrovým, myslím, že ne. Neboli tohle to by mohl být teoreticky 10-nanometrový výrobní proces, ale zase je to taková spekulace, že to berte jako zajímavost a ne jako informaci o tom, že to skutečně nějakhle bude. Ale pořád to vypadá tak, že mainstreamový 8-jádro od Intelu se očekává. Mimochodem, pokud vyjde mainstreamový 8-jádro od Intelu, tak to fakt hodně zabije naprostou většinu intelovského high-endu. Nebo ne naprostou většinu, ale takovou tu spodní část intelovského high-endu. Protože na high-endové platformě Intel 2066 má v současnosti nesmyslný procesory Kaby Lake X, 4-jádrový. Potom tam má nějaký low-endový i7-čky, 6-jádrový a 8-jádrový. A teprve potom tam má nějaký rozumný procesory, ten 10-jádrový je už i9 až po 18-jádrový. Nebude ten 10 až 18-jádrový procesor, ty dávají smysl, ale to, co je pod tím, to smysl moc nedává. A obzvlášť, jestli jako vyjde další 8-jádro, tak téměř vůbec už ten high-end nízký nebude dávat smysl. Obzvlášť, já jsem o tom taky mluvil někdy minule, že byly oznámeny DDR4 paměti s dvojnásobnou kapacitou. Teďko tady nevidím, ale pokud skutečně budou vydaný a budou se prodávat 32 GB moduly paměťový, tak by to mohlo znamenat, že na mainstreamu bude 8-jádrový procesor a 128 GB paměti, což je kategorie nejvyššího mainstreamu před rokem a půl. Neboli to bude konečně dobrý posun. A další věc, to je poslední věc, která tady za dnešek je, tak je to, že už byly vydaný ty nový chipsety pro Intel, neboli pro nepřetaktovaný procesory, ty chipsety neumožňují přetaktování a tady se můžete podívat na jejich rozdíly. Doposud byl na trhu chipset Z370, ten známe, ten už je na trhu na 3/4 roku, a ty nový jsou H370, B360 a H310. V zásadě všechny jsou si hodně podobný. Ta H310 ta trošičku vybočuje, protože tyhle ty chipsety v současnosti slouží jako takovej, řekněme, PCI Express switch. A Z370 ta má 24 PCI Express linek 3.0, který je schopný vysílat, takže třeba do nějakých PCI Express slotů nebo do M2 slotů a tak dále. Zatímco tenhle ten H310 jako jediný tenhle ten, řekněme, switch má ve verzi PCI Express 2.0, neboli to je dost slabý a to se bude hodit tak nějak jako do kancelářských počítačů. A jinak, co se týká toho rozdílu mezi H370 a B360, co tyhle ty tabulky týká, tak tady jen vidíme rozdíl v počtu USBček, že ta B360 má o 2 USB 3.0 míň, a potom má o 8 PCI Express linek, z toho v uvozovkách PCI Express switche míň. A ještě ten podporuje jenom jedno M2 SSDčko místo dvou. A nepodporuje RAID. Což já bych řekl, že naprostý většině lidí nevadí. Já bych řekl, že chipset B360 bude celkem ideální pro naprostou většinu lidí, kteří chtějí moderní platformu a nepotřebují předaktování. Ta H310, ta je už dost ořezaná, to, že tam je jenom PCI Express 2.0,
z toho chipsetu, tak to je trošku slabší, nebo to bude tak do kancelářských počítačů a ta H370, to je takovej mezistupeň. No. Tak, to jsem snad řekl všecko, teďko se budu věnovat k chatu zase. Napiju se. Ahoj, zajímala by mě informace, kdy budou základní desky pro nový AMD Raven Ridge, nebo aspoň bez nutnosti flashe BIOSu. Jakože ty myslíš chipset, jak ono se to jmenuje, teďko je X370, jmenuje se to tak, nebo je to 300, nebo je to 370X? Já myslím, že to je X370, neboli ta nová generace, ta by se měla jmenovat X470 a o tý já teďko nemám žádný informace. A jinak, a pochopitelně bude i mainstreamová verze, teďko co, to je něco jako B350, neboli bude B450, něco takovýho. No, takže to nevím, kdy přijde. Jo, ale ta nová generace procesorů, ta má být, tuším, 16. Myslím, 16. to je někde, to je 19. 19. 4. má být, to znamená za, kolik to je? Za 11 dní? Takže očekávám, že za 11 dní s těma Ryzen procesorama druhé generace vyjdou i tyhle ty chipsety, neboli tak to předpokládám. A jinak to, co říkáš, to je pravda, že je potřeba mít aktuální BIOS k tomu, aby ty dosavadní základní desky tyhle ty nový procesory podporovaly. Takže 19.4. nebo zhruba za 2 týdny očekávám, že bude že vyjdou ty věci. Tak já se jenom podívám, no já si uvažuji o tom, že bych teďko streamy o počítačích nedělal každý týden, ale že bych je dělal jednou za 2 týdny, protože mi připadá, že jak je to každý týden, tak je to možná až zbytečně často. Když tak mi napište v chatu, co si o tom myslíte. Nebo uděláme stropo. Takže. Díky za follow. Stream o PC. Jednou týdně. Jednou za 2 týdny. Jednou měsíčně. Up. Tak, dám to do chatu a hlasujte pro možnost, která by vám nejvíc vyhovovala. S tím, že jak víte, tak kromě toho, že ten stream o počítačích probíhá na Twitchi, tak i její záznamy dávám, jeho záznamy dávám na YouTube. A právě se mi zdá, že tím ten YouTube byl jako hodně zasekaný. Tak, hlasujte, co chcete. Pochopitelně, když je to jednou za týden, tak právě proto jsem taky omezil ten čas, protože mi to připadalo, že už tam není o čem mluvit, že jo? Prostě, že během nějakého týdne se prostě nic nestane. Zatímco když to je, jak to bývalo dřív, že to bylo třeba jednou za 2 měsíce, no tak těch novinek bylo hodně. No, tak hlasujte, nebo klidně já to tady nechám zobrazený a budu číst dál. Takže jo, tak tady jsem mluvil. S dopravou na Slovensko je to v pohodě? Jo, je to v pohodě. Chtěl jsem se zeptat, zda je herní výkon menší, když jsou do grafiky zapojeny 2 monitory místo jednoho. Děkuji. Já si to nemyslím. Jakože nikdy jsem to takhle neanalyzoval. Ale mám pocit, že naopak ten problém byl spíš opačný. To znamená, že... Proč to je vybraný? To znamená, že když, ale myslím, že už je to opravený, že když do grafické karty bylo zapojených víc než jeden monitor, tak ta grafická karta z nějakého důvodu prostě běžela na jakoby 3D frekvence, neboli frekvence, který má mít při velké zátěži, i když v té velké zátěži nebyla. Myslím, že to už je opravený, ale konkrétně jsem to nikdy netestoval, takže to ti nejsem schopný říct. Zdravím, vím, že grafické karty Quadro nejsou na hry, ale ty nejvyšší modely z každé generace dokázaly docela dobře držet krok i s GeForce kartou. Vzpomněl jsem si na jeden tvůj příspěvek na Facebooku, kde si psal, že NVLink by mohl nahradit sly a velikost paměti by se sčítala. Ano? Co ti na to mám říct? Tak jako, to už jsou věci, které reálně fungují. NVLink skutečně umožňuje
tomu, že se víc grafických karet chová jako jedna grafická karta, která má grafickou paměť rovnou součtu všech pamětí jednotlivých těch modulů. Nvidia na té své konferenci uvedla, já teď myslím, že tam bylo 16 těch grafických modulů Tesla V100 a každá má 32 GB paměti. Neboli kolik je 16x30, je to 512 asi. 16x32. No, neboli jakoby ten server celý se choval jako jedna obří grafická karta, která má 0,5 TB grafické paměti. Ale a to skutečně existuje, tohleto. Dokonce i to Quadro V100 to podle mě podporuje. Ale co se herních grafických karet týká, tak tam zatím takováhle technologie neprošla. Uvidíme, hele, třeba teďko vyjde nová generace GeForce a bude to tam. Uvidíme. Ale to jsou strašně interní informace na Nvidia a to podle mě nikdo neví do té doby, než to vyjde. Jaký jsou provozní teploty grafiky v zátěži? Mám 1060 a chlazení jsou defaultně nastavený, že se zapnou při 60 stupních. Je to v pohodě, je to celkem v pohodě. To záleží samozřejmě na typu chladiče. Já bych řekl, že grafická karta při nějaký největší zátěži může dosahovat třeba 85 stupňů v současnosti. Záleží na konkrétním modelu, záleží samozřejmě i na chladiči, záleží, jak tam máš agresivně nastavený otáčky, to záleží na konkrétním modelu grafické karty, to záleží na výrobci té grafické karty. Ale řekl bych, že obecně se můžeš setkat s teplotama v současnosti až 85 stupňů plus minus pár stupňů. 60 stupňů je úplně v pohodě teplota. Proč pak tě to smazalo? Otázečka. Co je nejlepší koupit dnes za desku a procesor na hraní? Hlavně pro upgradeovatelnost. Obecně si myslím, že uvažovat o upgradeu procesoru v současnosti není, nebo prakticky nikdy nebylo moc dobrý. Já si myslím, že jediný smysl, jaký to má, je to, když vyjde procesor, který má víc jader. A kdy naposledy se stalo, že byla uvedená nějaká platforma a po delší době, dejme tomu po roce, po dvou, byl vydaný nový procesor pro tu platformu. A to nám schválně ještě jednou do chatu. Ale ne results. A vyšel procesor, který měl víc jader. Schválně. Teoreticky se to může stát teďko u toho Coffee Lakeu. Nicméně, jestli to skutečně bude tak, že to bude vyžadovat nové chipset, tak se to nedá počítat. Další věc je, jo, Socket 1151 je v pořád stejný případ. Měli jsme tu, tak co to bylo, Skylake, Kaby Lake, no neboli byl tady Kaby Lake, který byl čtyřjádrovej. Teďko pořád je Socket 1151. Vyšel Coffee Lake, ten je šestijádrový, ale zase to není navzájem kompatibilní, že tam to používalo chipset Z270, teď máme Z370 a oficiálně to není navzájem kompatibilní, neboli zase to tak není. Takže schválně, jo, kdy to bylo naposledy? Já bych řekl, že naposledy tak nějaký socket AM2 možná, kde vyšly šestijádrový AMDčkový procesory. A potom nějaký socket 1366, kde vyšel nějaký procesor, co to bylo teďko, něco jako i7-990X, který najednou byl ze 4 jader 6 jádrové, něco takového. Schválně, jo. Zkusíme se i7-990X. To je ono. A schválně, jestli 980X měl 4 jádra, i7-980X. Tak ne, ten už měl 6 jader. Ale mám pocit, jsem si fakt jistý, že tenhle ten socket 1366 byl přesně ten případ, kde po několika letech, nebo třeba po roce, vyšel procesor s více jádrama, ale to v současnosti není. A neboli tím pádem moc nemá smysl uvažovat o nějakým budoucím upgradeu. Teoreticky AMDčko v současnosti hlásá, jak bude současný socket, co to je AM4, podporovat až do roku 2020. A zároveň se mluví o tom, že AMDčko bude dělat takový ty procesorový moduly, které budou mít místo současných 8 jader. Že jich budou mít, řekněme, 12 až 16. Jde o to, jestli něco takového uvedou i na mainstreamu. Ale téměř jestli to bude
nebo určitě to bude v serverech, neboli já si myslím, že minimálně Threadripperu by se to mohlo týkat, že by nějaký místo současnosti maximálně 16 jádrovýho by mohla nějaká 24 jádrová, možná 32 jádrová verze vyjít. A otázka, jestli vyjde i nějaký Ryzen 3800X, 4800X, který bude mít najednou 12 jader. U AMDčka bych to nevylučoval, ale nevím. Ale u Intelu si myslím, že například to vůbec není pravděpodobný. No a otázka zněla něco jako, co bych doporučil. To je ono. Takže jakou dnes koupit desku a procesor pro hraní, hlavně pro upgradeovatelnost. Neboli kdybych já chtěl typ, kdybych to chápal tak, jak to chápu, tak si myslím, že největší pravděpodobnost, že budeš mít možnost zásadním způsobem upgradeovat procesor, tak bych si pořídil Threadripper. Protože tam si myslím, že nejpravděpodobnější je tam nějaký 24-jádrový procesor přijde. To, ale na druhou stranu to není na hraní, že jo? Jakože to není věc, která by byla zásadní pro hraní. V současnosti upgrady jdou směrem víc jader a to v současnosti není úplně výhoda pro hry. Já si myslím, že současný stav toho Coffee Lakeu, který dosahuje řekněme 5 GHz a má 6 jader nebo 12 vláken, je pro hry velmi dobrý. No. Kde stáhl Windows 10 všechny edice, pošleš mě, když tak, odkaz na Facebook. Download. Tapme se tam na A to je překlep. Download Windows 10. Tak a stahuje se to tady, přímo na stránkách Microsoftu. Včera mi přestal fungovat počítač, nevíš, co s tím je, hleď. Ty seš ten člověk, který tady nahoře se choval jak blbeček, co? Takže tobě dávám výstrahu a když tady bude ještě nějaký nesmyslný příspěvek, tak tě minimálně timeoutnu. Co jsi měl na oběd? Co jsem teďko měl? Měl jsem nějaký párky, chtěl jsem si upéct hrošíka, to je takový, to prostě maso se zeleninou upéct, jenomže v té úplně nejdebilnější byle, prostě neměli pořádný maso, tak jsem si to nakonec nekoupil. Nejhorší obchod tady, to na tabelce. Já myslím, že rozpráváš moc rychle, jaký jsem vůbec nerozumíš do počítačů, asi fajn. No dobře. Když tak, hele, záznam bude na YouTube, tam si to můžeš pustit 3/4 rychlostí, není problém, jestli je na tebe moc rychlý. Slyšel jsem zvěsti, že má být Factorio v další plná verze 0.17.1.0, že se má zdražit na 30 euro, je to pravda? Ano, je to pravda, já schválně. Pravda je, že plná verze bude stát 30 euro, nebo dolarů, já nevím, v jakých jednotkách to je teďko. V jaký měně, schválně, to není ono. Factorio, kde seš? To bude asi ono. To ono? Ono je ještě předchozí. Ne, tak ještě předchozí. Jo, to je ono. Ten dávám do... Ups, tak jsem na něco kliknul, nevím na co. Dávám do chatu, to je odkaz na... Nebo já vám to možná můžu ukázat, co? To je odkaz na takový, řekně, blog Factoria, kde jsou různý novinky. A právě tady mluví o tom, že 0.16 už je stabilní, teďko se už pracuje na 0.17 a 0.17 se velmi pravděpodobně stane základem pro Factorio 1.0. Neboli možná bude 0.17, nebo nějaký maličkatý drobnosti, to bude 0.18, ta se otestuje a ta se vydá. A myslím, že tam psali, že se plánuje... Že plánujou, že by to bylo do poloviny tohoto roku. Mně to je jedno, jako ta hra je plně funkční celou dobu, nebo já to neřeším, ale je pravda, že pokud nemáte Factorio a chcete si ho koupit, tak je dobrý si ho koupit před 0.17, protože v tu dobu už by... Počkat, schválně to najdem přesně.
Je to tady vůbec? Split logistics much more. Počkej, že by to nebylo ono? Takže není ono. To někde musíme najít. Price change, to je ono. Takže tohle je ono, bude to stát $30, ne euro. A v 0,17, která se pravděpodobně stane faktorem 1,0. 16. dubna, to znamená, že máte, kolik to je, 8 dní do té doby, než se faktorio zdraží. Takže všem doporučuji to koupit. Když tak vykřičník faktorio. A mimochodem je pravděpodobný, že já po té, co skončí ten stream o počítačích, tak budu faktorio streamovat. Tak a budu vytvořit multiplayer server, neboli pokud si budete chtít hrát se mnou, tak si to stáhněte, nainstalujte. A potom tam budeme hrát všichni spolu. Tak. No, a mě to někam sjelo, takže já teď nevím, kde jsem přestal. Takže tohle. Nerozumím. Takže. Jak vidíš nový intelácký grafický karty? Myslíš, že výkonově to bude někde u low endu? Bavíš se o skutečně samostatných grafických kartách? To je v současnosti na úrovně největší spekulace, jakože ano, zase se hlásí, jak Intel plánuje, intelácký, jak Intel plánuje udělat samostatné grafické karty. To tu bylo už před, já nevím, 6 lety, projekt Larrabee, ze kterého nakonec vznikly Xeony Phi, který zase nedávno byly úplně zrušený, neboli je celkem pravděpodobný, že tím směrem se směřujou, ale jak to dopadne, to jako se můžeme podívat třeba za 2 roky, to uvidíme. Teď bych se naprosto cucal z prstu. Pochopitelně, že jejich snaha je nebejt v low endu, ale bejt ty nejvýkonnější na trhu, no a tak uvidíme, jak se jim to podaří. Mimochodem to jsem předtím přeskočil, co? Já jsem neviděl Factorio a neudržel jsem se. Blacklisted spam. Takže. Jo, vyplatí se, jo, to je ono. No a vidíte, jste jednou za 100 let najdu zasáhne na otázky typu vyplatí se. V pohodě, hele, vůbec nic to neznamená, jenom tu otázku polož nějak trošku rozumějíc jinak a ještě s ohledem na tyhle ty věci, jakože například je potřeba fakt vědět rozpočet a ostatní věci. Dobrý den, mám dotaz k podivnému chování počítače. Stává se mi, že po zapnutí se počítač neustále restartuje, aniž by se vůbec zapl monitor, takže nejde se ani dostat do BIOSu. Zkoušel jsem vydat baterku paměti, různé kombinace zapojení paměti, zkoušel jsem měnit grafickou kartu, pořád stejný problém. Jediný řešení je nechat počítač pořád a je nechat počítač pořád se restartovat. A tak po 5 minutách neustále restartování se nakonec rozběhne. Nemám náhodou řešení. Tohle to je potřeba otestovat, co tam je špatně, že jo? Prostě můžeš otestovat úplně jiný paměti, ale když říká, nebo například úplně bez grafické karty, jestli to má integrovanou grafiku, ale tohle to asi vypadá, že tam možná bude něco se základní deskou. Zkusil bych se podívat do BIOSu, jestli to je přetaktovaný, pochopitelně zrušit přetaktování. Že by to bylo procesorem, je to nejméně pravděpodobný. Jako procesory bych řekl, že jsou fakt to nejstabilnější. Jestli mi odešly 2 procesory za 13 let, co dělám počítače, to je fakt nepravděpodobný. A naopak základní desky odchází celkem dost. Konkrétně to nedokážu říct, to se musí otestovat jednotlivý součásti, čím to je. A dalo by se to poslat na SK? To nevím, na co se ptáš. Spexen, zelený Spexen mají to. Zelený Spexen. Hele, ten. Kolik by stálo postavit herní počítač? Takže kolik by stálo postavit herní počítač a dalo by se to poslat na Slovensko? Ano, rozhodně. Tadyhle je titulní strana počítače, dodáváme i do ČR i na Slovensko, neboli hned na titulní straně to na tebe kouká. Je to možný, není problém. Vpravo nahoře odpočet. Ano, je tam vpravo nahoře odpočet a je aktuální, protože jsem to stihnul udělat. Jakmile dojde odpočet, tak přepnu stream do subscriber only módu, neboli tím naprostý většině lidí, pokud vám chcete subscribenout, můžete subscribenout. Neboli tím jakoby omezím, aby přicházely nový dotazy do chatu a
já na ně všechny odpovím, potom skončím stream o počítačích a jak jsem říkal, nejspíš potom budu pokračovat asi jenom nějakou chvilku, třeba půl hodiny, hodinu, něco takového, jenom vyzkoušíme to Factorio, jestli ten multiplayer server funguje nebo ne. Poznám rozdíl při načítání Windows, když vyměním SSDčko Western Digital Blue za M2 SSDčko Samsung 960. Hele, jestli se neživíš zapínáním počítače, tak ti to může být úplně jedno. Myslím, já nikdy jsem tohleto srovnání nikdy nedělal, ale i kdyby tam byl rozdíl 18 sekund versus 14 sekund, což si myslím, že je jako ještě hodně pozitivní náhled na to, jaký to bude mít přínos, tak to není něco, co bys měl řešit. M2 SSDčka mají velkou výhodu, hlavně v sekvenčním zápisu a čtení, což je hlavně práce s obrovskýma souborama. Například střih videa, na to je to fakt super. Ale na tyhle ty věci, které děláš jednou, jakože zapneš počítač, jako jestli 14 sekund nebo 18 sekund, tak to je celkem jedno. Nebo co já vím, 8 sekund nebo 12 sekund, to je celkem jedno. Myslím si, že to bude takhle v rozdílu pár jednotek sekund. Ale úplně jako přesnej test jsem nikdy nedělal. Obecně, pokud máš peníze na to si pořídit nevím SSDčko, pořiď si nevím SSDčko. Pokud nemáš, tak nějaký základní SSDčko rozhodně lepší, než mít pevný disk. V současnosti mám SSDčko a pevný disk. Na SSDčko mám Windowsy a nějaký hry, 250 GB. Na pevném disku zbytek her, programy a tak dále. Uvažuji o koupi M2 SSDčka. Zajímá mě, stačí koupit 128 GB M2 SSDčko jen na Windows a stávající SSDčko nechat na hry? Nebo stávající SSDčko nechat pro Windows a na M2 dát hry. Plyne z M2 nějaká, pro hry nějaká výhoda? Tady ty M2 nevíme SSDčka, jak jsem před chvíličkou říkal, mají vyšší rychlosti čtení a zápisu. Mají i, když to je kvalitní M2 SSDčko, tak má i vyšší náhodný přístupový doby, nebo jakoby celkově to je rychlejší. Já bych ti určitě nedoporučoval kupovat si malý SSDčko jako 128 GB. V současnosti, jestli máš 250 GB SSDčko, obecně pro budoucnost je lepší, abyste měli co nejpokročilejší věc, protože ve chvíli, kdy se jí budete chtít zbavit, tak to, že ji v současnosti máte velmi pokročilou, bude znamenat, že v té budoucnosti ještě někoho bude zajímat. Zatímco když si v současnosti, kdy už ty sám máš 250 GB SSDčko, koupíš něco menšího, tak v budoucnosti, kdy se to budeš chtít zbavit, už to bude úplně jako nepodstatný. To je jako kdyby mě teďko někdo nabídnul, hele, nechceš 2 GB modul operační paměti nebo 4 GB, tak pro mě je to větší komplikace, že to může nebejt kompatibilní, než to, že mi to trošku navýší kapacitu. Neboli, já bych ti doporučil, podle mýho názoru úplně nejlepší by bylo celý to, co máš, přemigrovat na 500 GB SSDčko například. Neboli prodat to současný a pořídit jedno větší M2 SSDčko 500 GB. No. Vyplatí se NVMe. NVMe má tady jednoduchý V, není to Neverwinter, je to non-volatile. Neboli vyplatí se pro hry, to je zajímavý, sešly tři úplně stejné otázky za sebou. Teď jsem zkoušel instalovat hru na systémový disk NVMe a nepřijde mi načítání her rychlejší než na klasickém SATA SSDčku, díky za odpověď. Je to stejný, jak jsem to pořád říkal, já si myslím, že obzvlášť starty her bývají omezený tím, že jsou naprogramovaný nějakým způsobem jednojádrově. To znamená, že často to bude omezovat procesor, protože je využitý jenom jedno jeho jádro a samotné věci z SSDčka, samotný disk nebo SSDčko spíš ne. U pevného disku může být asi omezujícím prvkem ten disk, ale normální SSDčko versus nové SSDčko, tam asi ten nárůst výkonu nebude úplně zásadní. Jo, jakoby já to řeším z pohledu člověka, který z 99% případů staví nový počítače. A když si někdo koupí počítač za 60 tisíc a rozdíl na SATA SSDčku versus NVMe SSDčku je třeba 2000, no tak 2000 na 60 tisících už se celkem ztratí. Neboli prakticky vždycky, když to jde, tak se jim snažím nabídnout NVMe SSDčko. Tak, wow, já nevím.
Nemám PC ani za 500 a ty si tu bavíš o procesorech za 30 tisíc, jako kdyby stály 10 korun. OK. Skládám budget gaming počítač do 15,5 tisíce. Vybral jsem si i3 8100 plus 1050 plus zbytek. Co by si mi doporučil ty? No, já nemám v hlavě opravdu ceny nepřetaktovatelných Intelů. Já osobně bych si spíš vybral AMDčkový procesor a hlavně bych ti doporučil počkat si nějaký ty 2 týdny, kdy AMDčko vydá nový procesory, abys měl větší výběr za 11 dní. Takže uvidíš, třeba určitě budou mít vyšší výkon než předchozí generace, možná bude mít nižší cenu než předchozí generace a takový AMDčkový procesor, který bude přetaktovatelný, řekněme, na 4 GHz, téměř jistě bude lepší než schválně, ani nevím, co to je, i3 8100, i3 8100, ani nevím, jestli to má nějaký turbo nebo ne. Ne, nemá to turbo 36 GHz, no, neboli já si myslím, že tenhle ten procesor bude asi dražší než AMDčkový procesory, který přijdou. A navíc bude možná o něco slabší. Ale jako tahle ta tvoje verze rozhodně není špatná. Jenom zase to je tak levný, že tam bych doporučil rozhodně tyhle ty chipsety, které jsou nepřetaktovatelné, a tam bych klidně uvažoval o tom nejlevnějším. Co bych ti doporučil? Já bych počkal 14 dní na AMDčku a rozhodl bych se pak. Pokud mám Windows na NVMe disku, všeobecně na jakýmkoliv disku, a spustím na něm Crystal Disk Marky, je možný, že výsledek rychlosti bude nižší, protože na něm jde samotný Windows, výrobce uvádí 3 GB za sekundu, ale Crystal Disk Mark uvádí jen 2000. Je to normální? Takže je možný, že to bude mít nižší rychlosti, když na tom běží ty Windowsy? Je to možný, určitě jo. Já bych řekl, že u nějakých SSDček, který mají udaný, dejme tomu, až 3,2 nebo 3,5 GHz, se setkávám s rychlostma, které jsou v rozmezí tak jako 2,9 až 3,4 řekl jsem gigahertzů, gigabajtů za sekundu, myslím. Neboli to, že to nedosáhne úplně těch nejvyšších hodnot, které jsou inzerované, to není překvapivý. Ale aby to byl tak ta obrovský rozdíl, jako 2 GB za sekundu versus 3 GB za sekundu, to bych řekl, že je spíš něco podezřelého. Jako to mi spíš zavání tím, že to bude jenom dvě PCI Express linky, anebo že to bude čtyři PCI Express linky verze PCI Express 2.0 nebo něco takového. A další věc je, jestli se koukáš na ten nebo na zápis. Venca Official, subscribe, díky moc krát. No a Venca Official pak bude moc na konci streamu psát do chatu. No. Takže tohle to není normální. Jestliže se bavíš o čtení, tak bych si prověřil základní desku, jak to tam ona má s PCI Express linkama. Dokázal bys mi poradit, jak si přehrát 8K video, ale aby akcelerace šla přes grafiku, ne procesor, jelikož můj i5 Haswell nestíhá 8K. Grafiku mám MSI 1080 Ti. No, tak tam bude, já na tohle to nejsem taky odborník. Tam bude určitě záležet na tom, jakým způsobem je to enkódovaný. Jakože, co to je za kodek. Takže to bude asi nějaký H265 neboli HEVC, to je velmi pravděpodobný. Možná to bude H264. Musíš mít grafickou kartu, která to podporuje. Nejsem si jistý, jestli současný i tyhle ty high-endové grafické karty mají akceleraci 8K videa, to nevím. A musíš mít software, který to dokáže přehrát, taky nevím. Když tak doporuč program, neboli já jsem 8K video podle mě v počítači nikdy nepřehrával, takže konkrétně ti nejsem schopný doporučit. Když tak doporučit i program. Wow, jsme hodně pozadu. Je 48, teprve odpovídám na 6.22. Ty bláno, tak to bude. Dneska to bude asi trošku další. Stropol, jo. Podíváme se na Stropol, jak pak dopad. Ha, results. Pokud se tady někdo novej. Čekat. Zpátky. Pokud se tady někdo novej, ještě jste nehlasovali, tak můžete hlasovat. Uvidíme, jak se to bude měnit. Takže nejvíc hlasuje jednou týdně, zhruba potom jednou za 2 týdny a jednou měsíčně. Což mi dává celkem pěknou možnost si rozhodnout sám, jestli jednou týdně nebo dvakrát. Hele, další lidi hlasují. Hlasujte, hlasujte. No, takže tohle je zhruba 50 na 50. Dost lidí hlasuje, to je pěkný, hlasujte ještě. Čekat tam ještě jednou do toho četu.
Je víc lidí pro jednou týdně. No jo, no, takže, ale uvidím. Asi to udělám tak, něco jako... Jako ta pravidelnost by byla dobrá. Uvidím. Zatím dodržuju to, že to je slíbený zhruba jednou týdně, že to je slíbený jednou týdně. Minulý týden stream v počítačích nebyl, protože to jsem dodělával právě ten modrý počítač. Ale jinak to tak zatím dodržu. Další věc, tohle to dám ještě do chatu, pokud tam někdo jste zaregistrovaný, můžete upvotnout. Trošku to tomu pomůže. Tak, jdeme dál. A tady jsem říkal, mám to dělat o týden. Dáš znovu link, prosím, to jsem právě udělal. Tipy na levný notebook s dobrým poměrem cena výkon. Já se vůbec notebookům nevinu, jakože fakt vůbec. Pohlídal bych si, aby to byla vždycky nejnovější generace procesorů, to je podle mě potřeba. Vyžadoval bych tam SSDčko a minimálně 8 GB RAMky. Ale jako konkrétní model ti absolutně nejsem schopný říct. To je jako kdybys mi řekl, hele, tady se databáze počítačů, doporuč mi z nich nejlepší. No tak já tady mám prostě, nevím, 15 000 počítačů, nejsem schopný říct nejlepší. Každý lichý o novinkách, každý sudý, radiotypy. Tak jako obecně, kdyby to byl stream o počítačích o novinkách, tak to vidíte, že i když teďko to byly dva týdny a dělo se něco zajímavého o to GTC, tak stejně tohleto podle mě netrvalo víc než 15 minut, neboli myslím si, že je dobrý vždycky ten stream o počítačích dělat i chat, i novinky. Jednou za dva týdny. Je to dobrý SSDčko. Intel 760p. Už se ani nepamatuju, co to je. Je to, počkat, nebo schválně, tady zkusím najít F760. Ne, 90. 760. To je ono, takže všechno víme. Takže Intel 760p. Je to NVMe SSDčko. Až 2 TB. Jo, a vypadá to, že to má, zase to trpí typickým problémem intelovských SSDček, že to má slušný čtení, ale samotný zápis není žádný slavný, není špatný, ale není slavný. Ovšem po 3 GB zapsaných dat to padne na 500 MB za sekundu. No, ale to není nic slavného. A to se navíc bavíme o 500 GB verzi, myslím. A ty máš, kolik se říká, 128 GB, to znamená, že tam ta kapacita pravděpodobně bude ještě menší. Určitě lepší než jakýkoliv SATA SSDčko. Na druhou stranu, já jsem spíš zastánce toho, když už něco dělat, udělat to pořádně, radši si připlatit třeba tisícovku a dát tam Samsung 800, ta 960 Pro. 960 Evo. Ještě doplní dotaz. Na trhu je již dostupný procesor AMD Ryzen, ano, tyhle ty dva s grafikou, proto ten dotaz na dostupnost základní desek, jinak díky za odpověď. No, jak jsem říkal, v současnosti je to tak, že nikdo nedokáže zaručit, že základní desku, kterou si koupíš, bude mít nejaktuálnější BIOS. Jo? Protože oni to, dejme tomu, v Číně nebo na Tajvanu, nebo já nevím, kde se to vyrábí, tam to vyrobí a potom pravděpodobně nějakou lodí to jede třeba do Evropy. Což samo o sobě může trvat několik dní, možná 2 týdny, třeba netuším lodní dopravu. Dejme tomu 2 týdny, potom je to tady na nějakém skladě centrálním, potom si to objednají státní distributoři a ty to potom rozprodávají do jednotlivých obchodů. A celá tato trasa podle mýho názoru může být jako klidně měsíc, a když to je třeba nějaká základnická, která se neprodává moc často, tak klidně někomu může na skladě ležet několik měsíců, neboli u toho je 100% pravděpodobný, že ty základní desky budou mít starý BIOS. AMDčko pro tenhle ten případ, pokud byste si objednali základní desku a tenhle ten nový procesor, který není podporovaný, nabízí takovou upgradeovací sadu. Čekat, schválně. AMD Raven Ridge BIOS upgrade, že vám pošlou nějaký starý, to je ono, že vám pošlou starý AMDčkovský procesor, který už má v té současné základní desce podporu. Ten osadíte, aktualizujete BIOS,
tím vám začne fungovat ten váš nový procesor a potom tohleto AMDčku pošlete zpátky. Bla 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 bla. No, ten o tom jsou nějaké informace. Ten z AMD support page. To je ono. Schválně to dám do chatu. Takže, to znamená, že teďko odešel od počet, takže vykřičník subscribers, myslím, že to funguje. Teďko by to podle mě mělo být v subchatu, v sub-only módu. Neboli lidi, co nejsou subscribers, už nemůžou dávat dotazy, takže já dojedu všechny otázky, které tam jsou, ještě 20 minut otázek zhruba. A poté, co to dodělám, tak asi začnu streamovat Factorio a jak říkám, nejspíš to udělám nějaký kratší, třeba půl hodiny, hodinu. Uvidíme. Factorio už jsem nehrál několik měsíců. Jo. Mám SSDčko, strašně moc SSDčko je dotaz dneska. 850 EVO jako systémový disk, je použití TLC SSDček na systém dobrý nápad? Nevadí mu neustále zápisy systému? V případě sledoval si někdy, kolik denně zapíše systém gigabajtu na SSDčko? Tak postupně. TLC SSDčka na operační systém není problém. Windowsy rozhodně nezapisují neustále obrovské množství dat. Jako... To je zajímavý, tyjo. Nějakej... Já to nemám nainstalovaný, ale nějaký Samsung Magician, ten to určitě bude umět, cokoliv jsem tam toho zapsal, těch dat. To nevím z hlavy. Ale každopádně informace je taková, že byl dělaný test na oddělání SSDček. Dělá to Tweaktown nebo někdo takovej? SSD Enduring Test. Tech Report to dělal. A vyšlo jim tam něco jako, že je možný na obyčejný SSDčka, a to navíc ještě to už starý SSDčka. A bylo možný tam zapsat prostě 2 petabajty dát nebo něco takového, neboli informace, neboli prostě oni třeba 2 roky non-stop na to zapisovali a teprve potom byly všechny SSDčka mrtví, něco takového. Takže pravděpodobnost, že by v normálním provozu, například takhle, já už mnoho let prodávám počítače s SSDčkama a mám 0 reklamací Samsungových SSDček. Od té doby, co jsem přestal používat nějaký přes starou generaci SSDček, což byly SSDčka OCZ, tak tam byly nějaký Vertexy a ty prostě byly problematický. Tak potom jsem používal, co to bylo, Intel X25M, tak nějak se to jmenovalo, tak ty byly dokonalý, ty jsem měl i ve svém počítači, potom jsem přešel na Samsungy, co to bylo, 840 EVO, něco takového. 850, 860, 950, 960, Samsungový SSDčka, 0 reklamací, všechno funguje. Takže pokud jsi normální člověk, tak není nejmenší problém. Pokud nejsi normální člověk, můžeš si koupit Enterprise SSDčko, který používá takový paměti, které jsou odolnější. Přemýšlím o procesoru i5 8400, nebo se vyplatí přidat nějakou korunu a koupit 8500 nebo 8600. No, já vůbec nepracuji s SSDčkama, teda s procesorama bez přetaktování intelovskýma v současnosti. Přemýšlím, možná jsem nějaký jeden počítač za letošní rok prodal s nepřetaktovaným procesorem, ale to přesto zákazník vyslovně vyžádal, že prostě nechce. Ale jinak jako tady lens je rozdíleno ve frekvenci, že jo, takže že to je všechno šestijádrový a jenom je to nějaká frekvence navíc, nějaká částka navíc. Takže to je typická otázka na vyplatí se, hele, to si musíš rozhodnout ty podle toho, kolik máš peněz. Děkuji. Koukal jsi na PC Building Simulator? Viděl jsem asi tak 2 minuty toho, když se JStudent snažil tam něco postavit a připadlo mi to úplně debilní a hned jsem to vypnul. Pěkný večer všem. To mě vždycky nainstaluje Home. Mně to nic nenabídne. Nevím, o čem se bavíš. Jak často vypínáš svůj počítač? Jakože bych ho úplně vypnul? Jako úplně vypnul? To bych řekl, že bude třeba 2x do roka. Jakože úplně vypnul a na nějakou další dobu. Jinak nejčastěji to asi uspávám, anebo prostě běží. Snad to nevadí na mé SSDčku. Měl by fungovat. Chtěl bych se zeptat, streamuji na počítači výstup z venkovních kamer. Mám problém s tím, že se počítač vždy po nějaký době, 1-4 hodin samovolně vypne.
Pokud se podívám na logu, tak to zaznamenalo, že se vypnul, ale není tam důvod. CPU ramky jede stabilně na 30%, vůbec není co zkusit, možná špatný ramky. Tak předpokládám, že to není úmyslné nastavení počítače. Že jo, teoreticky tam může být někde nastavený po hodině se uspí. A je klidně možný, že třeba když je něco nestabilního, že se z toho už neprobudí, nebo potom je jakoby nový zapnutí. Jinak bych ti doporučil vykřičník testy. Tam jsou takový obecný testy, kterýma bych to doporučil projet. Mem test na paměti, Prime 95 na procesor, řekněme Furmark na grafiku. Bez těch testů to nejsi schopný určit. A jako obzvlášť, když to je takhle jednou za 1 až 4 hodiny, myslím si, že úplně nejlepší bude u toho počítače bejt, anebo si nastavit kameru na ten počítač a prostě nahrávat, co se děje. Aby si to potom věděl. Jestli je to tak, že běží Windowsy a najednou to chcípne, to je podezřelý. Tak jako to může být něco hardwareového, může se přehrývat zdroj, co já vím, může to být něco s teplotama. Jaký vzduchový chladič by se nejlíp hodil k procesoru? Já nikdy nedoporučuju konkrétní věci, vykřižní doporuč. Doporučuju ti podívat se na nějaký moje videa, kde jsem stavil počítače se vzduchovým chladičem. Doporučuju ty věci, které já sám používám. Tak, natočíš video, jak udělat všechny edice Windows 10? To nechápu, tuhle otázku, neboli... Asi i kdybych to pochopil, tak bych řekl, že ne. Mám desku Windows Crosshair 6 Hero, kde svítí chyba 24, nevíš, co s tím, zkoušel jsem dát. Znamená to chybu komunikace mezi deskou a Windows, to je blbost, tomu naprosto nevěřím. Jako, to je tohle to by znamenalo softwarovou chybu. Last follow, díky za follow. A to podle mě jako základní deska nebude mít takovýhle kód, schválně se na to podíváme. Zkusíme se podívat na manuál. Takže Asus Crosshair Hero. Podpora. Ty běž pryč. Manuál. Pa. French, nechci French, chci nějakej English. Abyste to taky tak nějak viděli. No a teď musíme až... A to je ono. A kolik jsi říkal? 24 nebo co? To je chyba 24, jo. 2B až 2F. Já si dobře koukám, tak 24 to vůbec není. Jenom 2B až 2F, což už je za čtyřkou. Takže tohle nevím. Schválně budeme ještě googlit. Jo. Asus Error 24. QK 24 Asus. Testy. Jo, takže tam někdo říká, a jo takhle. Updated systems working stable. A funguje to nebo ne? No, ale svítí chyba. Funguje ti ten počítač nebo ne? Protože tam někdo říká, že za prvé updateoval BIOS, což bych tě taky doporučil. A za druhý, že teď už to běží, ale pořád tam hlásí 24. Takže to možná, že to bude... Právě, je to jenom status, není to pro nic špatného. OM, pre-memory initialization code. Takže jestli tam všechno funguje, tak to neřeš. Z tohohle příspěvku to vypadá, že to je celkem normální chování. To je tak, taky některé desky mají. Něco jako, že
když je uspíte a probudíte, tak místo toho, aby zobrazovali něco, co je běžný, tuším, že většinou bývá běžný, nevím, jestli 0,0 nebo AA, něco takového, tak tam třeba ukazují 40. Takže já, když jsem to viděl poprvé, jak jsem si říkal, kurník, co to je, a potom jsem zjistil, že to je prostě normální stav po probuzení a už to neřeším. Jestli to všechno funguje, tak to neřeš. Počítač náhodně hází modrou smrt, většinou, když používám Chrome, netaktovaný teploty v pohodě, Windows jsem přeinstaloval, zátěže nepadá. Vím, to je prostě jedinak bez chyb v záznamech, jsem důvod nenašel, prostě padl nějaký. Tohle není normální, no. Jakože, jestliže víš, že to je tím, že když používáš nějaký software, zkus ho nepoužívat, jestli se to stane, ale to je taková rada, co dokážu vymyslet i sám. Že? Jakože, když uděláš všechny testy stability a furt to dělá, tak nevím. Vybral jsem si ASRock X299 Gaming K6 a k tomu i7-7800X, grafika 1080 Ti. OK. Ale poradil by si mi nejlepší herní procesor do 15 000. Neradím konkrétní procesory, neradím nikdy žádný konkrétní věci. Už jsem dneska o tom mluvil dost, co bych doporučil, takže když tak přehraješ znovu, tak tam určitě najdeš odpověď na to, co bych nejvíc doporučil. Jinak řečeno taky to, co používám já v počítačech na hry, tak to bych ti doporučil použít. K mý otázce o rychlosti těch NVMe disku, základní disku mám ze 370 a SSDčko je to nějaký Corsair MP500. Tak předpokládám, že ty jsi ten člověk, který říkal, že běží na rychlostech 2 GB za sekundu místo 3 GB za sekundu. Hele, ta základní deska, ta by určitě měla mít možnost 4 PCI Express linek a verze 3.0. To určitě jako ze 370. Neboli teďko jediný, co mě napadá, je vyzkoušej to SSDčko v nějakém jiném počítači a uvidíš. Ale, no, jako moc bych to neřešil. Co má tvůj bratr za počítač, případně hraje hry? Můj bratr? Můj bratr má celkem starý počítač. Řekl bych, že hry už hodně dlouho nehraje. Typu, že poslední trošku náročnější hru, co hrál, byl Neverwinter Nights 2. Což je už tak 10 let zpátky, si myslím. A co má za počítač? Má nějaký podle mě čtyřjádrový AMDčko, tak 2 roky starý třeba, něco takovýho. Typuju, že tam má nějaký tak 250 GB SSDčko a grafickou kartu tam má nějakou zcela základní, jenom aby mu to zobrazovalo. Něco jako GeForce 700, GT 710, jakože něco úplně základního, jenom jako zobrazovalo. Můj bratr není náročný uživatel počítače, si myslím. Podle toho, jaký budou nový informace, až bude o čem, tak dáš každý týden hodinku, zajímalo by mě. A když bude málo informací, tak dáš jednou za 2 týdny, myslíš, že by to nebylo tak dobrý? Já si myslím, že to nějak takhle dopadne asi. Že jako oficiálně to bude každý týden, s tím, že prostě někdy, to teďko nevidíte, no to je jedno, schválně ty Twitch TV Jan Prusak, a to budu muset vypnout, aby se mi to nepřehrávalo. A tadyhle, že jo, vždycky se snažím, aby tady byly aktuální informace. Neboli například tady napíšu stream o počítačích, dnes nebude, bude za týden, něco takového. Takže takhle se to můžete dozvědět. Tak, vysvětlíš prosím, jak to s PCI Express linkami mezi co napájí procesor a chipset, grafiky a tak dále. No, to záleží. Takže já socket 1151 neboli současný procesory Coffee Lake, ty mají 16 PCI Express linek a ty běží do jednoho slotu pro grafickou kartu. Pokud máte základní desku, která to umí rozdělit na 8 plus 8 linek, což vyžaduje chipset Z370, ale není to automatický, neboli jsou i základní disky, které mají chipset Z370 a mají jenom jeden 16-rychlostní slot. A druhý 16-rychlostní třeba může mít jiný linky, ten může mít 4 PCI Express linky z chipsetu. Takže, jsem se do toho zaplet.
Socket 1151 má 16 PCI Express linek z procesoru. A běžně je napájená 1.16 rychlostní grafická karta, napájená jakože datový připojení. A je možný to rozdělit na 8 plus 8. Ostatní linky jsou z chipsetu. AMDčko. AMDčko to má tak, že procesory mají tuším na mainstreamu 24 PCI Express linek. S tím, že zase 16 jde do grafické karty, je možný to na STX370, je možný to rozjet na 8 plus 8. Další 4 linky jdou do jednoho M2 slotu a další 4 linky jdou do chipsetu. A ten se zase stará se o nějaké další věci, to záleží už na konkrétní základní desce. Threadripper, tam mají 64 PCI Express linek, totálně záleží na základní desce, ale snad úplně všechny sloty, všechny jako velký sloty, jsou přímo z procesoru, z PCI Express linky. A třeba když tam máte nějaký jeden jednorychlostní slot, tak ten může být vedený z chipsetu. A poslední věc je Socket 2066 a tam je to asi nejkomplikovanější, protože za prvé tam je úplně nesmyslná generace Kaby Lake X, kterou nebudu řešit. Tato má úplně blbě. Potom jsou procesory i7, který mají 28 PCI Express linek v současnosti, a procesory i9, který mají 44 PCI Express linek v současnosti. A tohle to je zase rozdělený v závislosti na základní desce. Vždycky je to tak, že první grafický slot má 16 PCI Express linek a potom v závislosti na konkrétní základní desce a počtu slotů a typu procesoru má třeba druhý slot 8 PCI Express linek nebo 16 a další se dělí. To už nejvíc záleží na základní deskách. Vždycky je dobrý se kouknout do manuálu. Čekat schválně. No, teďka to už nebudu ukazat. Takže ahoj, budu stavit počítač s Ryzenem 5 2600X za přibližně 30 až 35 tisíc. Bude mi stačit klasický chladič, nebo z něj dokážu dostat podstatně větší výkon s Krakenem X42. Nevím, co to znamená, bude stačit klasický chladič, ale určitě s ním z něj nebudeš schopný dostat o moc víc s Krakenem X42. Ty procesory ještě nebyly vydaný, neboli ještě nemám žádný podrobnější informace o možnostech přetaktování. Vypadá to, proti původním informacím, že celkem běžně budou přetaktovat na 43 GHz, tak teď jsem zase zaznamenal, že spíš budou přetaktovat jenom tak jako na 4, ale uvidíme. Tak myslím, že tam to nebude velký rozdíl. Myslím si, že možnosti lepšího chlazení ti možná dají 100 MHz navíc. Nevím, čemu říkáš běžný chladič. Klasický chladič, jestli to je kvalitní vzduchový chladič, řekněme za 1000 korun, tak mezi tím a Krakenem podle mýho názoru může být rozdíl třeba 100 MHz, ne moc. Nemohu už psát? To je zajímavý. Že se nepodařilo se odeslat. Vykřičník. Tak uvidíme. Vykřičník jo, to je subscriber. Jo, to má být již lomeno subscribers. No tak to je jedno. Teďka už to nebudu měnit. Ti to nějak nefunguje. No, to má být již lomeno. Protože vykřičník je příkaz na Nightbota, zatímco lomeno je příkaz pro celý Twitch. Mám dvě nové SSDčka 960 Pro, 2 TB, kdyby si je vlastnil, udělal by si RAID 0, nebo by si měl každý zvlášť, budu na to mít systém a hry a občas střih videa. Zase, je zásadní informace, jak to máš, na čem to máš osazený. Pokud to máš osazený na Intelu, nebo obecně, pokud to máš osazený na mainstreamových platformách, tak to je omezený rychlostí. Protože u mainstreamového Intelu, tam je to omezený, řekněme, 4 PCI Express linkama všechny M2 sloty dohromady. Neboli nedostaneš se přes 4 GB za sekundu, protože to prostě technicky není možný. Já jsem jeden takovýhle počítač dělal, který měl RAID 0 z M2 nového SSDček na mainstreamovém Intelu. A u rychlosti čtení tam nebyl prakticky žádný rozdíl, neboli dejme tomu, že z 3,2 GB za sekundu jsme se dostali na zhruba 3,6, fakt malý rozdíl.
ale u zápisu to byl slušný nárůst výkonu, tam jsme se, já ne, z 1,9 GB za sekundu dostali na zhruba 3 GB za sekundu. Neboli tam ten nárůst byl ne úplně 100%, ale fakt velký. Takže pokud bys to měl na nějaký hodně vážný střih videa, dává to smysl, ale obecně pro hodně vážný střih videa předpokládám, že nemáš mainstreamovou platformu ani AMD, ani Intel. Tím pádem, že každý slot má svoje vlastní PC Express linky z procesoru a tím pádem ten RAID i bude mít vyšší rychlosti i čtení, i zápisu, a pokud by to už mělo význam. Každopádně jako mít 4 terabajtový RAID 0 je dost vodržku. Rozhodně musíš mít všechny ty data zálohovaný. Prav to v Nightbotovi, jak to nejde. No tak to nepokoušejte, jsem dal špatný znamínko. Crystal Disk Info ti zobrazí u SSDčkách, kolik dat na něm jsou zapsaný, doporučuješ vyzkoušet. Dobře. Dá se v Chromu nastavit, že když zavřeš, že se tě zeptá, už se mi třikrát stalo, že jsem omylem klikl zavřít a zmizely mi všechny záložky. Zkoušel jsem to najít, ale bez úspěchu, dík za radu. Taky jsem to nenašel, ale každopádně, jestli to neznáš, tak co to je? Ctrl-Shift-T otevírá posledně zavřenou záložku. To znamená posledně zavřený tab, nebo klidně celý okno. Neboli například, když tady zavřu, co je tohle, tenhle stropol, tak ho zavřu. A když teďko zmáčku Ctrl-Shift-T, tak mi ho to otevře. Ale ono to funguje i tak, že když takhle schválně vytáhnu více, takhle. Funguje to i tak, že když tady mám okno, který v sobě má všechny 4 záložky, a já omylem zavřu to okno celý, tak teďko, když zmáčknu Ctrl-Shift-T, tak mi to zase otevře celý okno. Takže to je asi, to je taková záchrana, co ti můžu doporučit. Plánuješ zase natáčet videa o boření mýtu o počítačích? Asi, jakoby moc to neplánuju. Já například vím to, že vydáním GTX 1060 hodně přestal platit jeden ten mýtus především o grafických kartách. Protože tam jsem říkal, že kapacita grafické paměti prakticky nic neovlivňuje. Jenomže ta GTX 1060 udělala takovou zradu, že se to pořád jmenuje 1060, jenomže 3GB a 6GB verze má i rozdílnou konfiguraci jádra, což do té doby snad nikdy nemělo. Neboli potud je to problematický. Ale teďko jako to pro mě vůbec není priorita. Asi se k tomu někdy dostanu, ale neplánuju to zatím. Některé desky ukazují na LED display teplotu, to je možný. Přesně s tou modrou smrtí se mi taky někdy stává. Máš zkušenosti s dekapováním? Díval jsem se na video, kde mi to výrazně zlepšilo výkon, ale ruší s tím záruka. Myslíš jako delidování procesoru například? To jsem nedělal, jo, u procesoru. Ne, to jsem nedělal. Koukám, že jsme všude. Jste všude, tak jste asi všude. Ahoj, jak je to se zárukou grafické karty, když se chladič vymění za vodní? Nezaniká tím záruka? Pochopitelně, že ve chvíli, kdy to reklamuješ, musíš to nepoškozený vrátit do původního stavu, v jakém jsi to reklamoval. Samozřejmě, že nemůžeš reklamovat zcela evidentně upravenou grafickou kartu na jiný chladič. Tak jo, hlejte se. Tohle to vypadá, že je všecko. Já vám děkuju za pozornost. A doufám, že se mi teďko podaří během tohleto následujícího týdne udělat ten druhý a závěrečný díl toho modrýho vodního počítače. Tak čau.